Já vás zdravím u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Hned na začátek bych vás pozval na naše Hero Hero, kde můžete slyšet náš celý díl bez reklam v plné délce i s bonusovou částí. Dnešním naším hostem byl Matěj Chaluš, v současné době hráč FC Slovanu Liberec. S Matějem jsme probrali zajímavé témata, například jeho angažmá ve Švédsku, Skandinávie, pro české hráče netradiční destinace pro přestupy. Probrali jsme, jak jeho angažmá se mu líbilo, co se mu Švédsku nelíbilo, v čem česká liga třeba je jiná než švédská, v čem zaostávám, v čem to bylo pro něj lepší. Probrali jsme i nizozemské angažmá a jo, návrat teď do Liberce. A také jsme probrali aféru teď s tenistama z Ruska, z Běloruska, že nebyli spuštěni do České republiky, tak jsme na to navázali na fotbal, jestli tak mělo být i s hráčema, fotbalistama z Běloruska, z Ruska a taky běloruské týmy, které hrají kvalifikace v evropské poháry, jestli je to dobře, jestli by neměli mít stejný trest jako ruské a spoustu dalších zajímavých informací a věcí jsme probrali na našem Hero Hero, ale také běží doteď soutěž o domácí stupenky na Slávy a Spartu tento víkend, takže do 3. srpna máte možnost soutěžit na našem Hero Hero a přeju vám příjemný poslech dnešního dílu a užijte si to. Vítáme vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dnes tady sedíme v plné sestavě, abych začal zleva, tak naším stálým tady hostem je Venca Kalec. Venco, vítej, ahoj. Jak se máš po víkendu, Venco? Dobře. Malý měl 2 roky, tak jsme měli oslavit celý víkend. Oslavička, dlouho jsem neviděl žádný storíčka, že jste někde nebyl na hřišti. Čas ani na nebyl čas na storíčka, ne, takže jste to zanedbal. 12 dětí jdou u nás, takže plný barák jste měli. Tady to třeba doženeš tenhle týden na Instagramu. Taky ne, mě to nebaví. Nebaví tě to. Ale tak já vždycky jsem dělal o tom, co dělá, nebo co u vás doma běží v televizi na programu. Tak jo, takový, tak když tam jsou děti, tak si občas natočím. Ale... Nebo si zatancuji s nima. Naším dalším stálým hostem je po mé levici pan trenér Josef Chovanec. Vítejte, trenére. Ahoj. Jak se máte? Vy jste opálený, zase jste byl někde na dovolený nebo nebyl, na rybách? Nebyl, já jsem na vzduchu venku. Chodíte na kávičky, na procházky? Taky dělám, co můžu, no, snažím se. Snažíte. A jak se tím užíváte léto? Potěšilo mě hodně léto, ty velké teploty, protože ty mám rád. Trošku mě teďka zklamalo to počasí, že zase byly bouřky. Už kupujete letenky? Ne, to ne. Já léto zůstávám vždycky tady, protože tady je krásně, že jo, začíná léto, vždycky rozkvete to všechno tady a je to příjemný. A proč někam chodit do tepla, když tady je teplo? Přesně tak. Naším dalším hostem je, můžeme říct, i teď střelec současný, který dal se trefil o víkendu za Liberec, fotbalový obránce Matěj Chaluš, vítej u nás, Matěj. Děkuju, ahoj. Jak se máš ty po víkendu? Vám se to úplně nevydařilo, ten zápas v Boleslavi, k kterému se dostaneme? Nevydařilo a stále ve mně převládá zklamání. Jsi takový trošku zklamaný, to je smutný, tak snad tě trošičku rozveselíme. Náš třetí stálý host Petr Švancara si válí šunky v Turecku, takže bohužel tento díl je bez Petra Švancary, který by snad, pokud se vrátí živ a zdrav, tak příští týden by měl dorazit. Já bych chtěl ještě poděkovat partnerům YouRadio Talk, což je podcastová aplikace, kde si najdete podcasty, audioknihy a další různé zajímavé zprávy. Samozřejmě tam najdete i náš podcast. A taky bychom chtěli poděkovat Aquapalace, hotelu Aquapalace v Česlicích, kde dnes natáčíme. Pánové, máme za sebou druhý ligový kolo. Máme tu i aktéra, který se účastní druhého ligového kola. Začnu, pánové, u vás. Jaký zápas vás zaujal a jaký zápas naopak vás překvapil? Venco. Překvapil mě Zlín, že drželi krok docela velkou část zápasu a zaujal asi tady Boleslav s Libercem, no, byl to jako zajímavý zápas. Tím, že jsem vlastně v Boleslavi chvíli byl, tak na ní koukám trošku víc a bylo to, jak říkal Honza Koller, vyšperkovaný takový, hodně faulů. Vím, že Matěj Das nastřídal z toho, že aby zranil emoce trochu, ne, protože byl hodně rozčílený. Takže tenhle zápas mě zaujal asi. Trenére, u vás? Vy jste tady dlouho nebyl, tak... No, já se tady sleduju to a zaujal mě zápas z Plzně s Hradcem. Po té jejich úspěšné přípravě a proklamacích, jak budou dobrý, tak se jim úvod vůbec nedaří nějak chytnout. I když mezi řádkami slyšíme, nebo někteří hráči jako říkají, že jsou spokojení, já bych teda spokojený nebyl, že si vytvářejí šance, ale že neproměňují, tak jsem se na některé ty šance podíval, tak jestli byly 2 100%, tak jo, ale ty byly jako ty pološance, ty další. Pak mi zaujal samozřejmě Zlín, který dostal v prvním kole dostal hodně gólů v Karviní.
a jak hrál se Spartou vyrovnaně, ale tam se hraje, obecně tam se nehraje úplně nejlíp a tyhle ty mužstva doma mají větší sílu. Určitě, jak říkal Venda, zápas Mladý Boleslavy s Libercem. To je vždycky zajímavý utkání, nejenom letos, ale když hraje Boleslav s Jabloncem nebo Liberec s Jabloncem, tak to asi severský derby. Je vždycky zajímavý a teďka to bylo možná i zapříčeno trošku i výkonem rozhodčího, že dával strašně moc žlutých karet a pak se trošku v tom asi utopil a odnesl to ten fotbal i hráči a nakonec, jak říkal Benda, že i Mára Matějovský potom střídal, že tam už bylo emoce a někdy až moc, až za čarou, no, ale bylo to zajímavý. No tak k tomu zápasu se rovnou můžeme vrhnout, abychom tě tolik netrápili, jde vidět, že to máš ještě v sobě, je to čerstvý. Vy jste v tom zápase vyli 2-0, hlavně ještě půjdeme zpátky do minulosti, že vy jste první zápas doma zvládli proti Baníku, kdy jste vyhráli 3-1, takže nálada asi byla dobrá, když jste přijížděli do Mladý Boleslavy. Jak jste šli do toho zápasu proti Boleslavi? Protože Boleslav v prvním utkání doma porazil Jablonec, pokud se nemýlím 3-1, když to zvládli, takže gólu taky padalo hodně, vlastně stejný výsledek jako vy s Baníkem. Takže jste viděli, že ta síla, hlavně Matěj Půlkrab, který je novou posilou Boleslavy, přišel do Boleslavy. Tak jaký jste měli, ne zadání, ale s čím jste jeli do Mladý Boleslavy? Tak věděli jsme, že je to hodně kvalitní tým, že mají dobrý tým, že mají velké ambice a že mají velkou sílu vepředu a věděli jsme, že v tom prvním zápase jim to Jablonec trošičku usnadnil v některých fázích i dali jako krásný góly, Bolka, který jako nepadají asi úplně každý víkend a věděli jsme, že právě musíme eliminovat tu jejich sílu vepředu a úplně se nám to nepovedlo, protože hned v první minutě jsme jim nabídli penaltu, tak jsme úplně nezačali tak, jak jsme chtěli. A věděli jsme, že nás úplně nebudou tolik napadat, nebo chtěli jsme rozehrávat hodně, docela se nám to dařilo, i když jsme třeba v první půli hodně míčů ztratili, tak furt jsme se snažili rozehrávat a myslím si, že do nějakých breakových situací jsme se dostávali, no, ale pak po té červené se to vlastně zlomilo, ještě ten první poločas jsme dojeli, ale ten druhý poločas se nám vůbec nepovedl. No a v čem podle tebe byl ten hlavní zlom v tom zápase? Jak to, ty to vnímáš z pohledu vlastně, ty jsi řídil obranu, ty jsi dal stopera, tak v čem byl podle tebe ten hlavní zlom? Bylo to, že jste vedli 2-0, oni hráli v 10, kdy třeba neměli co oni ztratit už v tom zápase? Tak to určitě, ale hned jak dostali červenou, tak hned jsem říkal všem, že to teďka pro nás bude úplně nejzápas, že to bude ještě těžší a to se vlastně ukázalo. Takže nevím, kde nastal ten zlom někdy, možná v druhém poločase, kdy najednou si soupeř začal vytvářet tlak. Hodně standardek jsme jim dali, to jsme věděli, že prostě nám můžou dát gól a pravděpodobně jenom ze standardky a těch jsme jim nabídli strašně moc. Vlastně Mladá Boleslav to vyrovná po golech Suchýho a Půlkraba. Trenére, jak moc je těžší, když vedete o poločase 2-0 a víte, že hrajete proti 10, ještě hrajete venku? Tak slyšíme tady, že se na to upozorňovali, ale někdy to je strašně málo. Možná změna herního systému od trenéra mohla přijít jiná a trošku tomu mužstvu třeba pomoct jiným způsobem, střídáním a tak dále, ale to je to jako záležitost každého potom trenéra nebo toho mužstva, s jakým rozpoložení i to mužstvo se nachází. A navíc tam došlo asi k určitýmu 2-0 vedeš, tak si jakoby v pohodě, nic se nemůže překvapit, ale Mladý Boleslav jmenuje na hřiští, které jsou takové menšího charakteru a pak najednou vzniknou standardky a pak už se bojíš. No. A nemáš, tam už člověk musí podržet míč, umět hrát i na polovině soupeře a jak je to jako delší časový úsek, tak tě to automaticky zatlačí a pak už to není ani o tom, že si podceňuješ, ale zkrátka jdeš si zatlačen kvalitou toho mužstva. No. A myslím, že byli rádi nakonec, že to dopadlo 2-2. To bys možná ten dneska ani neseděl. Kdyby ale to... dal hezký gól. Byl hezký gól, radovali se. Možná se moc radovali při tom prvním gólu. Přivolali na sebe. A tak to byly ty emoce, že jo, chvíli předtím Olí chytil penaltu, jo. A že to mohlo být úplně jinak. A
Ale druhý gol byl krásný, že jo? To nevím, odkud jste, kde jste našli toho útočníka, ten je výborný. No, on tady prej byl vlastně půl roku předtím, jenom se léčil. Říká, Liberec že furt, že nemá najednou zase vytáhli trumf. Z Bosny okay, druhý bosenský ligy jsem, a musím říct, jako, že mě příjemně jako překvapil. Dobrý. Dobrá mentalita, on je teda jasně, jako Bosňák, ale on je Kanaďan, takže jasně, možná rozumím. I tím. A jako podle mě může nás všechny zajímavý hráč. Že to není tak horká hlava. No. Z Balkánu. Že trošičku tam ten sever tý Kanady, že tam na něj trošku ten klídeček Toronto. A nějaká... Toronto, no tak to je jasný, že to, tam trošičku to má proto to... Proto dělají z Toronto, protože v Liberci je brzy zima, takže aby byli... aby si zvykli na prostředí. Vás čeká v dalším kole Bohemka, která ligu začala v Pardubicích dobře, pak prohráli s Teplicema. Vy na Bohemku nebo Liberec v minulý sezóně, ty jsi v Liberci ty vlastně od nový sezóny na hostování ze švédského Malmö, pokud čerpám ze správných informací a zdrojů. Vás čeká z Bohemian, zatím je to ještě pohárový účastník. Uvidíme, jak to bude po čtvrtku, jestli zůstane nebo nezůstane, Venca se tady směje. Co Bohemka, domácí prostředí? Bohemka není úplně asi v dobrém teď rozpoložení, prohráli doma s Teplicema, utkání v bodu, nechci říct, že se mu úplně nepovedlo, Bodoje byl, je to tým, který pravidelně hraje evropský poháry, trenére. Jsme zjistili teď? Zjistili, no tak to víme už další dobu. Že? Tak jsme mohli předpokládat, že asi Bohemka, že to dopadne, já si že... myslím jednu věc, že i Sparta nebo i Slávie, když se budeme bavit o jako z těch Mustev, co hrají poháry nebo Plzeň, by to tam měli těžký. Že fakt má, to Mustev má kvalitu a viděli jsme to sami. Dneska jsem rád, že to český divák viděl blíže, protože viděl celé utkání a viděli jste sami ty rozdíly, které jsou. Nebo já si otázku ještě upravím, co panovalo v kabině potom. Jaká nálada asi nebyla dobrá. Trenér Kozel to hodnotil za mě docela překvapivě pozitivně, že vlastně 4 body na začátek sezóny jsou dobrý pro tým. Tak možná, jako takhle, kdybych si to před zápasem jako vezmem, tak dobrý, furt je to zápas venku, neprohrálo se, tak fajn, ale když hrajete, já nevím, 70 minut proti 10, takhle začnete skvěle, o poločase je to 2-0, tak to prostě, myslím si, že je zklamání velký. Takže se snažíme asi to vidět i pozitivně, aby nás to neovlivnilo do dalších zápasů, což věřím, že neovlivní, že se z toho prostě poučíme. Ale zklamání převládalo velký, no, jsem přišel do kabiny asi o 10 minut po zápase a už tam skoro nikdo nebyl, pak jsme přijeli do Liberce, plno nás tam sedělo, jakou dobu ještě v kabině, byli jsme jako prostě špatný z toho, ale věřím, že zítra už to na to ani myslet nebude, možná si to zhodnotíme a už se budeme připravovat na tu Bohemku. Takže si to propás, ten hlavní lauf po zápase v kabině. Jo, asi, díky bohu. Jsi plnil mediální povinnosti mezi tím. No, to jsem byl. Takže možná, třeba kdyby z toho gola nedal, tak bys to asi zažil pak tu. A říkal tobě ještě, nebo v autobuse trenér Kozel sám něco říkal potom? Ne, ještě ne. To takže vás to teprve čeká, teď to zhodnocení. A vy jste dostali den volna, teda máte a teď vás... Dneska je den volna a zítra trénujeme. Zítra jdete do toho, doplnějte to. Pánové, pojďme na další zápasy. Začneme pražskou Slávii, která přijela do Budějovic. Slávie začala takovou vzpomínkou jízdu s týmama, se kterýma minulý sezóně ztratila vlastně body a titul. Začalo to doma s Hradcem, zvládli to, ty přejde do Budějovic, kde minulý rok vlastně ztratili taky 3 body. 3-1, trenére, zeptám se vás, Mojmír chytil, jak se ve Slávii krásně chytil, 2 zápasy, 2 góly, mohly být 3 góly. Je to za vás překvapení i ten výkon Slávie, že Slávie... Tak za mě nebyla ta Slávie až tak tolik lepší. Já myslím, že měla úseky hry, kde měla velké problémy a určitě jsou spokojení, že ten zápas nakonec zvládli, protože obecně se jim proti Budějovicím ani tolik nedaří a sami to proklamovali a před zápasem a po zápase taky tvrdili, že to dobře dopadlo a už zvali fanoušky, že se to hecujou, aby byl plný kotel na Slávii. Přišel to, že jsou určitě rádi. Na druhou stranu zase mají jiný mužstva šanci, aby tu Slávii potrápili. Jo. Že tyhle už mají za sebou. Se budeme bavit tady z toho, že je připravili o body. Ale chytil hraje dobře, hraje s chutí, je to typ hráče, který je ohromně pracovitý na špici, hraje spoustu těžkých balonů, určitě se klukům, co hrajou stopery, teďka hraje na něj, nehraje úplně ideálně, protože i pohyblivý, není to úplně takový statik. Takže dal hezký gol, patičkou, daří se mu a zase může potvrdit Venda, že je útočník a začne se mu dařit a dává branky, tak se cítí potom pohodově a uvolně nic daleko víc, než se dostane pod tlak, jako je teďka tam Juroška, který góly nedává,
už mu počítají, kolik vystřelil na bránu a kolikrát vedle branky a jestli pravou nebo levou. No a stávají to trošku ty hráče trošku takhle pod tlak, nenápadně. Ale myslím si, že to je dobrá trefa pro ně a možná kdyby přestoupil hned, býval do té Slávy, že se to táhlo toho půl roku, tak možná Slávy udělal titul s ním. Za Fejry, jméno, který ven, co bylo skloňováno hodně po tom zápase, hráč, který měl několik šancí, asi tři vyložené šance z dálky, když střelil to golman. Tak to nejsou vyložené šance, ne? No tak měl to jako chytil to sotva ten golman, že? Tak ten jednou to padlo, po druhý to nohama, mu to tam spadlo pod nohy a ta třetí, to bylo nějak tečování mimo bránu, ale jak se tobě líbí tenhle záložník, který vlastně přišel za taky v zimě? Tak když jsem přišel, tak po něm šli, že jo, zvěsti, že tady nebude dlouho a že má obrovskou kvalitu na českou ligu a takhle. Myslím si, že to bylo zrovna po zápase v Liberci, který mu jak vyšel, ale vlastně zbytek jara pak víceméně dostřídával a už tolik ani nenastupoval, takže jsem ho neměl ani nějak extra nakoukanýho, ale samozřejmě člověk pozná, že fotbalista to je. To takový podle mě podobný typ jako Stančiovi, je jako s růstem vším, dobrá kopací technika, ale myslím si, že ještě je brzo na to, aby člověk teda říkal, že je to nějaký přenosté, anebo jestli to bude jako pro ně ten nejdůležitější hráč. Ale samozřejmě je vidět, že kvalitu má a potenciál je mladý, si myslím. No. Takže potenciál určitě má. A jde jenom o to, aby podle mě dostával toho času víc na hřišti, protože jako střídající hráč, když tam chodil, tak je vždycky těžký pak s tím zápasem něco udělat a prokázat ty kvality. Pro tvořivý hráče je to vždycky složitý. Jako jít nastoupit a teďka najednou máš tvořit hru a rozhodovat třeba zápasy, to je z pozice záložníka je těžší. Ty jsi ve Slávě taky byl nějaký čas, kdy tě vlastně Slávě koupila, ty pak vlastně tam, myslím, ani nebude hrát zápas ve Slávě, že tě Slávě posílá na hostování. Jak ty vnímáš Slávě tady v České lize? Myslíš, že je to vážně kandidát, asi to je vážně kandidát na titul, ale k tomu, jestli je to nejsilnější tým tady v České lize? Vnímám ho asi určitě jako nejsilnější aktuálně, že i vzhledem, i když třeba nezvládli některé zápasy minulý sezóně, tak furt je stavy malinkový vejš než Spartu. Myslím si, že ten tým furt má jako silnější, že mají furt víc těch kvalitnějších hráčů, i když teď Sparta zase jako postupně doplňuje a ta kvalita kádru se furt jako zvedá, tak furt jako tu Slávy vnímám i na základě těch úspěchů v té Evropě furt jako malinko vejš. Slávě má příštím kole Zlín, který Zlín si objíždí teď samý, ne, nepříjemný tým, tak narazil na dvě pražský S. My jsme se o tom bavili v minulém díle, že Los taky hraje hodně, jak ty týmy dostanou Los. Jak myslíte, trenére, že to je se Zlínem, který teď dostal Spartu doma, dostal 4-1 v Karviní doma ze Spartu, kdy nehráli úplně špatný utkání, ty přijdou do Edenu. Tak tím to pomůže určitě psychicky tomu Mustu, že proti favoritovi odehrajete vyrovnané utkání, vypracujete si gólové šance, tak určitě to zanechá pozitivní stopy, ale záleží to jenom na tom Mustu, aby byli schopni opakovat tyhle ty výkony. Aby to bylo opakovaně, aby to nebyla jedna vlaštovka, jenom teda počkáme, až přijde Sparta, nebo přijde k nám Liberec, jakoby vozovka papírově silnější a my se vyhecujeme. Takže hned teďka mají šanci se ukázat a v jakém světle, jestli budou schopni zopakovat tenhle ten výkon, tak budeme asi říkat o nich, že jsou na dobré cestě. Pokud se jim to nepovede, tak budeme zase je řadit asi tam, že to jsou náhody a že teďka to Musto nějak budujou, dávají dohromady mladí hráči a tak dále, takže zase se o tom bude víc mluvit. Ale cesta bude pořád asi stejná pro ten Zlín. Záleží jenom na nich určitě, protože vidí, že jsou schopní odehrát takovéhle utkání, ale musí to zopakovat víckrát. Ještě by mě zajímalo, vy máte přičítat jeden Bohemku doma. V Liberci je hodně vyčítaný trávník. Už po nějakých pár zápasech se ochlazek už v Liberci pomalu v září sníží. Tak jak ty to vnímáš? Protože jsi v Liberci před svým angažmá v zahraničí trávil několik sezon. Mm-hmm. Tak dokdy ten trávník je v tom Liberci hratelný podle tebe? No, tak to záleží. Já si myslím, že teďka je v dobrém stavu, protože dva roky zpátky, když se ten trávník měnil, tak trvalo nějakou dobu, než se úplně chytil. A pak zároveň se hned po pár zápasech tím úplně zničil. Hmm. Takže pak už, já nevím, po šesti kolech už byl zničený a už s tím jako nešlo úplně tolik toho, co dělat. Ale teď si myslím, že bude dobré a vydrží dlouho.
samozřejmě záleží na počasí, že jo, některý, když tam budou nějaký průtrže nebo nasněží, tak nasněží. S tím nejde no. moc nic dělat. No. A vnímáte to třeba i jako výhodu, když hrajete tady v zimě, hrajete doma v Liberci, tam přijde tým, který má třeba lepší podmínky na to hřiště, tak jestli to třeba vnímáte i svoji výhodu, že jste na to hřiště zvyklí, na ty podmínky? To úplně nevím, protože si myslím, že ten Liberec byl dřív vnímaný víc jako bojovnější, důraznější, agresivnější tým, že když se tam prostě vždycky přijelo, si pamatuju vždycky, když třeba hrála Sparta, v Liberci tam bylo plno červených, vždycky takových vyhrocený zápasy, ale teď si myslím, že ta stavba toho týmu, tím, že máme mladý jako šikovný tým, hodně technických hráčů, tak si myslím, že úplně tím, že by ten trávník nebyl úplně adekvátní pro tu technickou hru nebo já nevím, kombinační hru, tak si úplně nemyslím, že by to byla teďka výhoda. Takže to nevnímáte jako výhodu. Pojďme do Ďolíčku, kde taky mývali problémy s trávníkem, kdy to vlastně se o to sdíleli, o to s Pardubicema v minulý sezóně. Bohemka po prohraném utkání v Norsku 3-0 přivítala doma Teplice, který v prvním zápase porazili Plzeň. Teplice měli dalšího pohárového zástupce. Ten zápas zvládli 2-1. Bohemka, aby jsme ten zápas nějak připomenuli, tak Bohemka za stavu 2-0 měla v 83. penaltu, kterou neproměnili. Pak Puskáč se trefil v 94. minutě. K tomu zajímá mě to, trenére, čím to, že Teplice se takhle zvedají a že to udrželi vlastně nějakou tu laťku, to, že teď jsou třetí v lize po dvou kolech? Tak myslím. Zatím je předčasný, jako ten start jako neznamená, dá se říct, nic v mých očích. Jo, může něco předznamenávat, ale až tak zásadně ne. Je dobře, že bude mít klid v Teplicích, trenér Frťala s mužstvem na takovou práci, která předtím byla kritizovaná, nebo měnili se tam trenéři a tak dále a nebyli úplně spokojení. Pak se stěžovali také na různý, hřiště tam nebylo dobrý a tak dále, takže teďka se budou věnovat fotbalu, odehráli dobrý utkání, trošku i se štěstím, z Plzní odpracovali to hlavně dobře. No teďka ten zápas potom na té Bohemce byl vyrovnaný od začátku i v mých očích, když tam před zápasem, to nebudu říkat, abych ten zápas viděl, i před problémem byl ten zápas jako otevřený 50-50. A nakonec to tak i vypadalo, protože si myslím, že na Bohemce se dá hrát taky, protože změnili svůj herní způsob. Dřív tam bylo více agresivity, víc soubojovost, dneska pokus o fotbal větší, teď možná využili i trošku toho cestování, toho mužstva z toho pohárového zápasu. Těch aspektů tam může být několik, jsou dobře připravený, myslím, že se tam vytváří kolektiv a dneska při té vyrovnanosti těch mužstev rozhodují maličkosti a ty mužstva jsou vyrovnané a myslím, že kdo má dobrý kolektiv, dobrý hráči a táhnou jeden za druhého bojujou, tak nadělají problémy každému mužstvu a to je, myslím, že Teplice v domácím prostředí v minulosti kolikrát byli těžkým mužstvem. Spíš nepodávali takový výkony až venku, že se trápili, že nevyhráli zápas. A teďka vyhráli. V podstatě těžký zápas, že nedali penaltu a pak ještě 90. a podařilo se jim to tam uhrát. Takže zase to bylo asi o bojovnosti, o charakteru toho týmu a myslím, že to mužstvo charakter má. Ale pojďme se o tom bavit po 10. kole. Souhlasím. Venco myslí, že na Bohemce bylo znát ten zápas čtvrteční z Evropské konferenční ligy z předkola? Spíš to cestování, než samotný ten zápas, tak jako je začátek sezóny, takže někdo se vymlouvat, nebo oni to nedělali, ale jako svádět to na nějakou... už je vyřízený po kole, že jo, první. Ale svádět to na nějakou únavu je podle mě blbost. Ale samozřejmě to cestování náročný je. Vlastně u nás byl v sobotu Martin Dostal, tak jsme se o tom bavili, ten říkal, že tam není tma. Jako na oslavě, že byl u vás. Se nevyspali, že? No, že vlastně. Jasně, jako, kdo to nezažil. Je to taky jako jiný samozřejmě. Je to jiný, trošku. Jako. Zatáhneš závěsy a furt máš ten pocit, že tak. Se venku stejně svítí. Takže spíš tohleto plus to cestování jako asi nebylo ideální, tak z toho možná nějaká lehká unava, ale jako nějaká herní jako ze zápasu si myslím, že ne. Měli tam i nějaký změny v sestavě, takže jestli někdo byl unavený, tak třeba ne, jako se to protočilo, takže spíš jenom nějaká to setkání s tou realitou, že samozřejmě dostali trojku, tak to z toho třeba nebyli úplně šťastní, takže nějaký zklamání z toho zápasu, protože samozřejmě jeli tam s něčím, že se o to chtěli nějak poprat, protože tam... Tak je hezký příběh, ne? Tak, jako tak těšili se na to, že jo, samozřejmě a pak najednou dostaneš takovouhle ťavku a vidíš, že ten fotbal
je trošku někde jinde ještě, jakože ta velká kvalita. A kolik fanoušků z Bohemky jelo na ten zápas? To bylo, právě, to bylo krásný, to kolik? Užít, říkám, to je krásný příběh, že pro tu Bohemku po x letech, teďka měli výročí po titulu, teďka hráli pohár, takže všechno se jim to takhle krásně sešlo, až na ten výsledek. No. Ještě 2-0 by bylo takový přijatelný, ještě, kdyby se pak nehraje se, ale kdyby se hrálo v dělíčku, tak by pak, nedej bože, se mohlo cokoliv stát, ale teď, jak si myslím, sice asi bude plno, na Spartě si myslím, že jo, určitě. Ale pořád to není jejich domácí hřiště, takže nebude to ono, je to škoda, ale... Když Bohemce se daří na Spartě. To je pravda, poslední rok. Skoro jako doma. A i v minulosti právě, v té historii jsem ještě hrál, tak se jim podařilo párkrát u nás vyhrát. Bacha na to. Tak třeba proto i zvolili, že jo, místo Edenu, že jo? Jo, třeba. A nemůže, to je hezčí stadion prostě, no. Hezčí a lepší stadion, je to tak, pravda. Matěj, když mě oprav, ty jsi v Liberci taky zažil pohárovou jízdu. Bylo to teď sezona v roce 2017-18? Myslím si, že covidová, když byl covid. Covidová doba, takže za covidu, kdy jste měli ve skupině Bělehrad, Hoffenheim a Gent, belgický. Jo, přesně tak. Jak ty jsi, jak na tebe, nebo jak jsi byl, jak tým a ty, jak na tebe, pro tebe to bylo náročný, tady ten vlastně ten pohárovej týden na to cestování, pak zase zorientovat se zpátky na ligu, regenerace nějaká? Jako pro nás to bylo náročný, hlavně si myslím zejména tím, že byl ten covid a nás to poznamenalo hrozně moc. Si pamatuju, že jsme jeli do Bělehradu, že tam jsme dostali ťavku, to nám chyběli třeba dva hráči, že byli pozitivní a pak jsme se vrátili z Bělehradu a pak jsme měli asi 14 pozitivních. Takže pak si pamatuju, že se jelo do Teplic, tam bylo asi 4-5 kluků z Ačka, jinak juniorka, tam se nám povedlo vyhrát, zázračně, úplně neuvěřitelný. A pak vím, že jeli třeba 3 kluci z Ačka na Hoffenheim a tam jsme prohráli 5-0, takže to bylo takový pofidérní, celá ta soutěž, celý ten ročník, takže takový smíšený pocity, ale samozřejmě to bylo jako krásný. I ta cesta, jak jsme se tam dostali, to bylo super. Možná třeba měli štěstí, že se hrálo na jeden zápas, jenom ta kvalifikace. To se tenkrát ta kvalifikace, to jste hráli proti... Začínali jsme v Litvě, z Riteraj, pak jsme hráli ze Stiavou Bukurešť. Jo, tam Bukurešť. Měla asi 18 pozitivních. Tam to hodně vypadalo. Jo, to si... jo. A ty ještě dostali nějakou výjimku, že mohli podepisovat hráče v den zápasu, nebo co, to bylo taky, to bylo skvělý. A ty Bukurešti takový zvláštní, že jo. Takže a to se ještě nehrálo v Bukurešti, protože oni nemohli kvůli stadionu, tam byla nějaká tahanice, takže to se hrálo, já nevím, Astra Georgiou stadion podle mě, něco takovýhleho, asi 100 kilometrů od Bukureště. Takže to bylo super, takže my jsme se vlastně připravovali na zápas s tím, že jsme nevěděli, kdo za ně bude hrát, protože ještě neměli podepsaný všechny hráče. A pak jsme hráli poslední zápas doma s Apoelem. S Apoelem. A ten jste taky, ten jste... jsme v 90. minutě z penalty 1-0 vyhráli. To neuvěřitelný příběh. A pak skupina snů vlastně. A pak skupina. Škoda, že jste nezažili plný stadion v Bělehradě. To je velká škoda, no. To je velká škoda. Tam jsme šli tím tunelem. Takže by přišli na Liberec, plný stadion v Bělehradě, nevím. No tak tenkrát, abych jim to psal. Taky na Itala tam bylo plno, že jo? Na Spartičku, jestli si pamatujete, jak tam byl Világoš. Tam Italo tenkrát. To je na Spartičku. No já nevím, jestli to tam budou rozlišovat úplně v tom Bělehradě. Jo, to by se zdělil. Rozlišuje, no. A určitě by bylo plno. Určitě by bylo plno, tak oni si to užívá. Já bych ti to psal. I před stadionem by stál. No a ten tunel, teda to byl zážitek tam. No ale jako museli jsme si představit, že tam někdo dupe nad náma. No. Dupe, tak se to, nepouštěli vám to tam jako z bedniček? Nepouštěli. Vy třeba vždycky na těch tůrách, když jde člověk tou stadium tour třeba v Anglii, tak vždycky pouští tu atmosféru, to by se člověk představil, tak jestli vám to taky takhle. Nám stačila ta tour, že v 6. minutě jsme prohrávali 2-0. Měli kolotoč malým Matějskou. Matějskou jste mě trošku se zažili. Trošku, no. To už tam byl Kanga, ne? Zpátky. Jo, byl. To už tam proti vám hrál zpátky Kanga. Nedával vám gola, ne? Tenkrát nedával. Dali jste si pozor na ní, na kluka jednoho. Na ně jo, ale na ty další ne. Nepamatuju si, že vím, že tam byl, ale že se k nám jako měl, jako hrozný kamarád. Jo. Kamarádil se s váma, kamarádil se. No. Tak on se vlastně kamarádili tenkrát na soustředění s panem Milkem, to si pamatuju, když se potkala Olomouc s Bělehradem, tak se spolu fotili a kamarádi najednou, když mu pomohli nejezdit na tréninky, že jo? No tak to tak bývá občas v tom. Tak to jste si užili. Pojďme na naše oblíbené téma, to je fotbalová Sparta, pane trenére. Sparta přijala na Zlínskou Letnou. Dánská Sparta, jo? Dánská Sparta. Ještě k tomu, než tomu zápasu, tak pojďme k nový posile Sparty.
Sparta přivedla do brány Peter Vinhal, říkám to správně, Venco, ty jsi v Dánsku trávil nějaký čas, tak to výslovno. Řekl to správně, má dobré, aby mi asi někdo neřekl, že jenom spartianský hráče vyjmenovat. To ty lidi strašně rádi píšou trenéry. No, jakám, tak to je těžký se naučit. Že? Tak já nevím, proč tam mají cizince, no. Taky nechápu. Normálně, tak jako to je jednoduchý. Že? A proto sama souhlasím. Hráč, golman, který byl v 3 měsíce zraněný, chytal druhou Bundesligu, přišel z Alkmaaru na hostování. Je to za vás dobrý krok k tomu, že třeba, že Sparta třeba nedá prostor třeba brankářovi Vodlovi? Já myslím, že jsme se o tom bavili minulý týden, že jo. Já jsem za to, že by Vodlis to možná zvládnul, nebo minimálně bys tu šanci klidně zasloužil, ale teď ještě chytal, tak třeba ho ještě nějakou dobu nechat chytat, nevím. Ale k tomuhle golmanovi, nevím, nejsem si jistý, že fanoušci ho mají nějakého nasledovaného. To jméno jsem zaregistroval jenom kvůli tomu, že hraju FIFU na PlayStationu předtím, jakože jsem ho znal. Ale... Tak ho znal z FIFU, jo? To já vůbec no, tak já hraju hodně. Já si hraju, už ve špatným jako voda. Ale samozřejmě tak jakou kvalitu mít musí, tak hráš Alkmaaru. Jaký má hodnocení ve FIFU? Nevíš, to zase tak nemáš. Stříbrné je, On nechytal dlouho, ne? Říkám, no, on byl zraněný, on byl teď zraněný, že jo? Takže nikdo nemohl nakoukat, ne? A předtím chytal, no. Tak podle mě ho, ale to je, já teď nevím tu jeho historii, se ale nechytal někde, jako podle mě ho znají z Dánska ještě. Tak Brian zná všechny Dány, podle mě. No, takže, ale jako určitě nějakou kvalitu mít bude. Vím, že si ho vybrali z důvodu toho, kvůli hře nohou, že chtěli navázat jako na, to, koláře, na Kováře, který jako v tom byl šikovný, že chtějí hrát ten styl rozehry, takže uvidíme. Jako... Díme na první kličku, jestli mu vyjde. No. Tak, jako nemám ho nakoukanýho, takže těžko říct, jako, ale myslím si, že tam mají tolik lidí ve Spartě na to, aby věděli, koho přivádějí. Takže tak určitě, snad dělali to dobře, pořádku. Určitě. No. Trenér mi by zajímalo. No, uvidíme, no. Uvidíme, jak to bude dobře. Vy byste si přivedl týmu golmana, který ne, vlastně byl zraněný a nevíte? Ne, já bych si cizího golmana nepřivedl. Takže byste dal prostor tomu českým golmanům? Ohledně komunikace a... V Liberci chytá taky, ale ten už umí česky, ne? On umí perfektně no, česky. Větnamce, ten uměl taky česky. Takže jo, já nevím. Takže no, s Sorensenem se budou rozumět. Jako je to jakoby jeden z nejdůležitějších postů. Samozřejmě základem je umění toho brankaře, aby chytal věci, aby chytil to, co má chytit a nepředváděl se tam, co kde nemá. Jo. A ve Spartě vždycky byli historicky byli výborní golmani a teďka se trošku jakoby zaciklili asi tím klukem, tím kovářem, tady, který tady byl a spoléhali, nevěděli a pak nakonec to rozehráli až do takové situace, že museli narychlo dělat tady toho kluka, takže to asi spoléhali na znalost trenéra, že ho zná, že si ho vzali tam, kdyby náhodou ty kluci ze Sparty, který tam byli, nepodávali dobrý výkony. Teďka mají dilema, 2-0, že jo, jestli bude pokračovat nebo nebude pokračovat, ale mají to podle mě personálně, to mají pokrytí. Takže tam šlo si myslím v tenhle moment o personální pokrytí. Jakou míru důležitosti to bude mít, to se uvidí. No. Jak říká trenér, tam ta komunikace je důležitá. Já jsem tam ještě za Nity byl, který jako golman byl velmi dobrý. Víceméně asi fakt jeden z, na čáře jeden z nejlepších, co jsem jako zažil. Ale neuměl anglicky ani pořádně. No a jak to jako probíhalo, ta komunikace? Tak je to samozřejmě těch pár pokynů se naučíš víceméně hned. Jako, no. Takže ale není to ono, když už jsi jako, třeba ti to nesepne ani tak rychle na tom hřišti, kde jako tam nemáš čas přemýšlet nad tím slovíčkem. Že jo? Takže pak jsou momenty, kdy to jako vázne, ale pak můžeš být sebe lepší golman, což mi tady opravdu byl jako opravdu dobrý, ale občas to trošku skřípalo. Takže já jsem taky podobný názor, vždycky ty golmani tady byli dobrý ve Spartě, jako vždycky. A ať už to byla jednička, dvojka i trojka, podle mě všichni tři měli kvalitu na to, aby chytali kdekoliv. Co v lize tady po republice rozhodně. Ale jako třeba to bude v pohodě. Jak si říkal, je tam Sørensen, je tam Hoyer, on jako aspoň k sobě má pár těch kluků, že to není fakt vyloženě. Myslím si, že... Brian tam má, že jo? Taky. Já říkám Dánská Sparta, tak jako je tam Dánský, tím, tak se... Severani všichni ještě umí anglicky. Se na to, na tu... Když jsem v Dánsku byl, tak tam všichni anglicky mluvili, takže... Teď je otázka jenom jako, ale zase oni by nejsou asi tak... aby nevytvářela tam nějaké skupiny a lidi a takhle a tak dále. To je takový zavádějící potom. Když je potom jedna skupina, jakoby jich je víc, tak potom kolektiv. Je to kolektivní sport. Že? A to je složitá práce. Že tam když jsem se bavil předtím o těch Teplicích, vytváření toho charakteru mužstva,
ty party, ty hráčů, aby ty hráči šli za sebou, a to je i Liberec, na mě působí v tomhle tom směru sympaticky a jakože komunikují a mluví s sebou, možná i věkově, že jsou si blízký a tak dále, takže to má někdy větší platnost než jedna hvězda. Jo, je to ta komunikace, jak máte, jak říká trenér, ta komunikace. Takže parta taky dobrá v Liberci. Jo, tam je vždycky. Tam. Mě přijde, že v tom Liberci se je trošku i ustálilo, ne? Takže tam vždycky to bylo co půl sezóny, tak jiný spoluhráči. Jo, ne? To je pravda teďka, že vlastně. A teď, že už je to takový, že se to pomaličku ustáluje v tom Liberci, kdyby se budoval nějaký tým. Že už to není takový, jako, že střídavou oblačno, že se to tam už vždycky nerotuje. Vždycky tam buduje na hostování hodně hráčů. Jo, Slavě, no, to myslím právě. Ale dobrý hráči, tam není jakoby strach o to, že tam třeba jakoby, se mluvilo o tom, a zase změna, ale tam přišli dobrý hráči. Tam nepřišli béčkoví hráči. Vždycky přišel hráč, jakoby ligový hráč, dobré. Takže to je jakoby ta cesta se zrychluje do toho soužití a když jako dáš dohromady, pak už samozřejmě to muselo táhnout za jeden pro vás. To jako. Jak ty jakoby ztrácet čas potom nějakýma dovednostma, že jestli umí, nemumí a tak dále, je najednou je víc nekvality, tak samozřejmě to potom se odráží ve výsledcích a následně potom to přijde, když nejsou výsledky, když se nervozita, teď se hledá viník. Jak ty jsi to měl ve Švédsku? Jak jsem mluvil? V Malmé se mluvilo anglicky nebo švédsky se mluvilo? Tak tam hřišti? všichni umí anglicky jako perfektně, takže já když jsem tam přišel, tak jako anglický základy jsem měl, ale měl jsem v sobě takovej to, že jsem se styděl trošku, takže chvíli mi trvalo to trošku jako odbourat, ale na hřišti vlastně takovej mix angličtina, švédština, ale ty slovíčka jsem se švédsky naučil jako rychle, no. To jsem se musel naučit rychle. Že pak bylo třeba problém to, že když už si mysleli, že umím, tak pak na mě v zápase něco hulákali, ale já jsem nerozuměl. A pak vlastně. Proto já jsem se dánsky neučil. A takže jako já jsem jim furt jako ukazoval, že jsem se něco naučil, snažil jsem se furt něco říkat a pak na mě v zápase někdo něco zahulákal a já jsem se ani neotočil, takže. A třeba pokyny trenéra takhle pro tebe, že přece přišel z českého prostředí do ciziny. To takhle jako individuálně všichni anglicky ke mně mluvili, tam fakt jako perfektně všichni mluvili, ale pak když třeba byl nějaký o poločase nějaký rozhovor, tak chvíli mluvil jako anglicky a pak třeba přepnul na chvíli do švédštiny, když to chtěl namotivovat trošku. A tak to my jsme prostě v Dánsku teda jako komplet, jako příprava celý, jako okolo klubu, tak všechno v angličtině teda. Že fakt tam dánština vůbec. No i příprava angličtině, no. Tak. Což bylo samozřejmě. Jo, tak když máš cizí hráče, nebo je tam tak, no, jako, je to lepší. Nebylo, bylo nás tam třeba 6-7. No, to je dost. Zbytek Dánové. Já vím, ale to je 7 je dost. Jo, jako, jasně, ale že se přizpůsobili, no, spíš oni nám. A právě, že charakterem oni mají jakoby z jiný zemi a tam ti řeknou, ne, nauč se náš jazyk a tak dále. Ale zase jako v realizáku jsme měli hodně cizinců. Že třeba analytici byli z Anglie a tak, takže ty přípravy byly v angličtině i díky tomu asi, no. Pojďme ke Spartě. Sparta přijala na Zlínskou Letnou, vyhrála 1-0 po penaltě Ládi Krejčího, který dal 9. penaltu v řadě, pokud se nemýlím. Mám to. Dal všechny, snad co kopal. Dal všechny, co kopal. 9. penalta v řadě k tomu výkonu. Sparta trošičku tápala, tak vlastně Zlínu ještě neuznali góla po 2-metrovém offsideu. Správně to. Ta penalta, pánové, viděli jste ten zákrok? No nechce se o ní bavit snad, ne vůbec. Jako. Já nevím, jako. Já nevím, proč se to vůbec řeší. Byla ruka nebo co? Nebo, no. Byla tam za vás ruka? Ne, já nevím. Že byla, ne. Hodil aut nebo odkud to tam přijel? Já jsem to neviděl moc. A spadlo mu to na ruku, ne? No, tak spadlo sadílek, mu to na ruku takhle. To byl asi sadílek, co háží ty dluvě. Čo? Sadílek, no. A potom no, souboj, to vzum je nejsilnější, tak to tam mrsknul a někomu to tam asi padlo na ruku, nevím. Když se takové ruky jako jsou, tak pravidlově, tak jako, že jo, když se na to budeš dívat ohledu praktiky fotbalu, jako řekneš, já bych to nedával, no, že já, pravidlově teda, a pravidlově, no, a zdar, padne ti to na ruku, je ruka. Jako, no, co máš dělat? Co chceš říct? Co chceš říct? Máš hlavičkovat, jako hráč má hlavičkovat takhle, nemá hlavičkovat takhle, no, si řekneš. No. Jak ty si třeba na to dáváš pozor, když takhle do hlavičkových soubojů, když je to strašně těžký. Je to těžký jako pro tebe. Je to hrozně těžký, teďka jsme měli samozřejmě jako před každou sezónou nějakou přednášku. A, kdo to dělal, když tam byl Příhora, nebo byl tam ještě Příhora? Nebyl. Kovařík. Jo. A je to, ty ruce jsou strašně diskutabilní, to je prostě to téma jako nejtěžší, že tam prostě teď, ale teď nám to prostě odůvodňovali třeba, že kdyby ten hráč před ním to líznul, co tam byl, jasně, tak to jako ruka není, protože na to nemůže zareagovat, jasně, ale automaticky, když jako člověk má tu ruku jako nad ramenem,
tak to je penalta jakkoliv, jako ať to trefí, padne já nevím. Na ruku. Trenér Rada vždycky říkal a podle mě má pravdu, byl by to nejjednodušší pískat každou ruku a máš to vyřešené. Tak ale v tom pravdu, ale jo, bohužel nerozhodujeme tady v Čechách, ale rozhoduje to UEFA a FIFA, ano, tam jsou ještě rozdíly velký, takže nezbírá nám nic jako na to koukat, dřív se tady nepískali to došlápnutí na nohy. To se zase, teďka ale, se zase píská. Až moc. Zase. Teď, já si myslím, že teďka asi na tom semináře si proběhlo to, že bude se trestat žlutou kartu. Já myslím, že za chvilku proběhne další seminář. Že nebudou dávat žlutý karty. No, protože to je pak otázka chvíle, to jsou červené karty. Jako. Kdolik karet jako ve prvním a druhém kole? Tak ty jako, když já jako trenér mužstva teď dostanu, já nevím, 10 žlutý karet, no tak jako, to není jako úplně... Easy, jako dobrý, je to není ani pro fotbal, se to rozkouskuje, píská se, se bude všechno pískat, tak najednou, jo, naše lize se bude takhle to pískat, kluci budou hrát evropský poháry, najednou se to tam pustí, rozhodčí rozpraží ruce a já jedem a budeme koukat, jak. Ale každopádně ruka to byla, penalta jasná. Penalta jasná, devátá penalta v řadě. Je, když je rozhodčí odpíská. Tam je asi problém to, že se to ještě nechal tu minutu hrát a pak stál od toho 5 metrů, že to jako neposoudí sám, je spíš... Se bojí, špatně, no, mají jakoby respekt tomu, nechce udělat to rozhodnutí, blbě, no, tak, ale zase, já říkám, radši, ať si počká, než se potom dohadovat a 14 dní se o tom bavit, že ta penalta nebyla takhle, tak ať to posvětí, ať se na to podívají, když mají ty prostředky na to, jsou ty kamery lepší, ať se na to podívají a doporučuji mu, ať se ale dělej si alibi pak, no, bohužel. Ale krásně. Když budeš teď druhý tým, nebo jo, tak jako vždycky ten co z toho profituje, tak je spokojenější než ten druhý, který inkasuje z toho. No. Abo je poškozený tou situaci. To je problém. Ale je tu krásná bilance 12 zápasů venku, co Sparta je bez prohry. To jsme dlouho tady nezažívali. Vlastně od top trenéra lavičky v mistrovské části, což je zase krásné číslo Birana Pryského. Kde to, pánové, zatím nevíc vázne ve Spartě? V nějakým herním tak projevu? Jestli je to série, já si myslím, že zvládají zápasy, kdy třeba nehrajou tak dobře a v minulosti je nezvládali. Teď to prostě nějak ukopou, jako bylo jako ve Zlíně. A hele, jako za mě, já jako fanoušek, já řeknu, že je 6 bodů a jsem jako spokojený. Je začátek, sezóny. Samozřejmě já si třeba myslím, že když si takovýhle výkon pak bude třeba s tou Kodaní, tak bude problém, protože samozřejmě ta úroveň toho týmu bude větší než Zlína, dokázou ty chyby třeba potrestat nebo takovýhle výkon, ale já jako očekávám, že ty výkony budou lepší a lepší. Jsem spokojený s 6 bodama. Trošku vázne za mě, protože nemá Sparta tvořivýho hráče. Říkám, že tyhle nejsou, nemají kvalitu, ale je to pořád na mě, na mých očích je to takový bezpečnější, pořád se hraje a takhle, ale... Tak není tam klasická desítka, jsou není to spíš tam, není tam pak trpějí ty útočníci, kteří nedostanou ten servis, který by měli mít. No. Za mě to je takhle, ale to je už ale letitý problém. Jako tam se nedaří posílit na tady tom... Pro mě je to strategický post, jak jsem říkal, brankář, nějak desítka hráče, který je tvoří, který umí kopnout standardku, který připraví šance tomu útočníkovi, že tam jsou x náběhů. Tak dál. A hrát pořád takhle, jakoby takovýhle ten fotbal, OK, jak dlouho to vydrží. A pak přijde kvalita větší a pak to asi nebude stačit tolik. Teď je potřeba něco změnit a proto já bych tam viděl tyhle ty Karabce a takový ty kluky mladý, který že když prošvihnete ten čas, aby hráli, tak je to špatně. Je to velká škoda. Když ten hrát na to má, je mladý, tak že jsou týmy, které mají, já nevím, já jsem se teďka Salzburg znova. Nejstarší golman 27 let a všechno ostatní jsou kluci dopředu 19, 20, 18. Tak oni i Haalanda brali mladýho na nějakého 17, 18 let. Tam všichni Mané tam přišli, Haaland tam přišel tam odsaď. Všechny to mají to strategii. Samozřejmě Sparta nejde touhletou cestou. A to asi by to takhle ze dne na den to ani nejde. Tak chci říct, ale... Mně chybí tam trošku jakoby víc takových jakoby fotbalových hráčů. Že pak trpí i ten Haraslín a takový. Pak si to musí na tom hřišti udělat jakoby v vozovkách sám. Dostanu někde, musím udělat dva, pak trošku se nadechnu, jdu na toho třetího rozhodujícího hráče a pak ho obstřelím. No, ale že já to nemám, abych mu to usnadnil, tak nemůžu si myslet, že ten hráč mi půjde 90 minut a bude tady
Myslíte si, že třeba tady se taky o Karabcovi spekulovalo v médiích, že jsou u něj různý nabídky od zahraničí Galatasaray a nevím. Mají ho teda pustit v tomhle případě? Já nevím, když jako nebude, nevím, bude herně vytížený. To, třeba jako, ty Venco nebo i Matěj, kdybyste byli v jejich roli, bylo by vám jako v Karabcovi, Karabcovi například dělat, a ty jako máte nabídku z Turecka, že můžete jako, jít Galatasaray a víte, že ve Spartě hrát nebudete nějakou dobu. Záleží, jestli to ví, tak já nevím, jak to je o jejich komunikaci, jak oni to mají. Když se tak byl nějaký zraněný na poslední, podle mě na soustředění nehrál ten poslední zápas. Byl ty 21, no, takže já nevím. Ale tak to musí vědět on a on, potažmo oni, jakou má tu pozici. Tak minulou sezonu taky to vypadalo, že moc nastupovat nebude. Nakonec na hře byl pro ně podle mě důležitým hráčem a ukázal, že tu kvalitu má. Ale samozřejmě, kdyby člověk věděl, že tu pozici má takovou, že nebude třeba na, má malou šanci nastupovat v začátku, tak. Já nevím, Galatasaray se podle mě těžko odmítá. Jako, je to, jako liga je dobrá, ten samotný klub je to je velký klub. Docela velký klub. A záleží taky na klubu, že? Jestli ta Sparta je dopustí. Že? Jestli přišla nabídka, to jako... Ale ne. Samozřejmě asi by pro něj by byl nejradši, kdyby pravidelně nastupoval ve Spartě, tak by byl asi nejspokojenější, ale... Teď koupili teďka Špilmachra z Brna a hraje za Bečko, no, tak já nevím. To je za mě taky nepochopitelný. Tak jako, jo, jako tohle to mi jako trošku... Ne trošku, ale vadí mi to dost, jakože ty, když tady jsou hráči, tak jako že ta psychika těch hráčů se potom jako je narušená, když nehraje, jsi mladý, když dáš velký přestup a nevím, možná světová rarita, no. Tak já nevím, když koupí Chelsea mladýho hráče, tak asi hned hraje, nebo Bayern, tak je hraje. Do toho dělají, že? Takže se vybrali, protože mi chybí tam hráč, chci hrát takhle. Tak... Já si myslím, že on vlastně nemá tu pozici v tom systému, no, protože on je ta klasická desítka a to oni nehrajou, no, ale třeba to jak dopadne. No mě ve FIFA hraje. Tam mám postavený, hraje perfektně ve FIFA. Hraješ FIFA za Spartu, jo? No, mám tam kariéru, no, už jsem v pátý sezóně. Půlku jsem to rozprodal, Prověří tu Spartu, prověří ty další soupeři, teďka Kodáň, poháry a tak dále. No k tomu že? Se chci to dostat, pravděpodobný soupeř Sparty bude Kodáň ve třetím předkole Ligy mistrů. Jak ty vnímáš tady šance Sparty na to dostat se v základní skupiny Ligy mistrů? Po případě třeba do Evropské ligy. Vnímáš to, že třeba Kodaň bude ten, to utkání pravdy pro Spartu vlastně po té sezóně minulý, že to bude soupeř na úrovni Sparty? Těžko říct, jako já Kodaň vnímám i teďka, že jsem byl jako v té Skandinávii, tak jsem to trošku jako nasledoval a viděl jsem, jako jak velký klub to je, jaký oni mají jako možnosti, když vlastně minulý rok hráli, myslím, že to bylo minulý rok, hráli Ligu mistrů a co jako kupovali a jak drahý hráče kupovali a zároveň ten mix těch mladých hráčů, kolik mladých hráčů tam hraje a za kolik ty hráče prodávali. Teďka vím, že prodali Islanďana nějakýho dolil podle mě. Minulo, snad v lednu prodali za 20 milionů euro krajního beka od Chovance do Líc a myslím si, že to bude jako hrozně těžký zápas. No. Ještě tím, že ta sezóna začíná, že třeba ještě ty hráči nejsou tolik rozehraný, že třeba po osmém kole, ta Sparta taky bude hrát jinak a ty hráči si budou víc věřit. A... Takže si myslím, že to určitě bude těžký. Trenér, začnu u vás. Ano. Kodaň, pravděpodobný soupeř Sparty. Těžký soupeř. Těžký soupeř, bude začínat v Dánsku. Těžký je to soupeř, za vás výhoda začínat venku? Nebo, ani ne. To jako nebo to lepší začínat venku? Jako, nebo na tom jako, nezáleží, podle vás? Myslím, že, ne, že nezáleží. Jak to... Ten úhel pohledu, to mužstvo je silný, hrál Ligu mistrů, mají zkušenosti větší s těma pohárama než kluci ve Spartě. Na druhou stranu zase tam bude touha toho mužstva zase po x letech se třeba šance dostat se do Champions League. Trenér Briska tam byl v Kodani. No, takže by tam měl jakoby převážit, ale být taky faktorem ta motivace toho mužstva. Pokud když budeme jako příklad uvedeme Zlín, tak čau, ahoj. Ahoj, babi. Na druhou stranu si myslím, že Sparta letos bude hodně silná doma, plný stadion bude chodit, mají prodáno spoustu pernamentek, takže ty budou chodit pořád. A lidi jsou, jsou natěšení. Tak. A optimisticky, na mě až moc, jako jo, ale to je dobrý být optimista, protože stále si myslím, že Sparta si jakoby, tím, že získala titul, tak si myslí, že ho vyhrála tou svou kvalitou úplnou, ale myslím, že kvalita jenom blbostí Slávie a Plzně, že ty, kdyby podávali standardní výkony, si myslím, že Sparta by to měla těžší. Nicméně to nesnižuje, to, že získala Sparta titul. A v tom poháru rozhodují ty věci, aby to mužstvo bylo charakterní, silný a
i proti těžší. Zase je to lepší proti těžšímu soupeři, si myslím, se namotivovat, než kdyby to byl jako v minulosti třeba Silkeborg nebo něco takového. Dánský, jo. Ty jste se vypadlo. Nebo Žilina. Nebo Žilina, nebo něco takového. Je to tak. To tak je, zkrátka to se nedá odmazat. Pak už je pozdě. Pak už je pozdě. Takže jako, a navíc, když se dostaneš přes Kodaň, tak... Kdo bude další? Kdo bude další, pán na holení, a když prohraješ, tak aspoň mají, tady mají jistotu, že budou hrát konferenční ligu. Takže to je může trošku jako uklidňovat. Takže by měli do toho jít na plný pecky a dělat maximum, aby to zvládli. Venco, ty jsi zažil dánský prostředí i Kodaň, tak jak bude pro Spartu těžký hrát v Kodani? Z Kodaní potom hráli i před lety taky, ano. Evropskou ligu nebo něco, si myslím. A my, když jsme tam třeba s Michelinem hráli, tak bylo vidět, že ten klub, sice my jsme byli v té době jako mistři a takhle, ale bylo vidět, když tam člověk přijede, tak že ten klub je úplně někde jinde. Přece jenom obrovský stadion, pořád plno. A jak tady bylo zmíněno, vlastně přivádí hráče za velký peníze, teď vlastně, nebo kvalitní hráče, teď přivedli ze Southamptonu, si dovolili hráče toho El Nassi, nebo jak se jmenuje, ten vlastně odehrál celou sezonu Southamptonu minulou, takže jako oni ty možnosti tam mají. A měli podle mě dva roky zpátky, měli nějaký slabší období, ale minulá sezóna jim zase vyšla a myslím si, že... Mají tam i Slováka, Vavro, nebo jak se jmenuje? No, jako... Talenta. Podle mě to bude těžký zápas a jsem sám na to zvědavej, no, jako... Já si třeba paradoxně myslím, že je to možná malinko lepší hrát druhý zápas doma, ale stejně se to odvíjí od toho, jak ten první zápas dopadne. Ale jakože, když dostaneš trojku, tak už je jedno, jestli budeš hrát. Nebo víš, jako... Jo. No jsem sám na to zvědavej. Myslím si, že jako v silách toho mužstva to je zvládnout, ale určitě ne s tím dvouma výkonama, co byly s Olomoucí a se Zlínem. Zabrousíme lehce do Olomouce, která doma přivítala Karvinou. Hned jsem se na tebe vzpomněl, Venco, asi krásný gol Juli, a hned jsem říkal, tak na tiketu ti to bude cinkat za chvíli, protože, pánové, nevíte, Venca si sadil, že... Sadil jsi to nakonec, sadil ne? Tisícovku. No. Tisícovku, jo, že Lukáš Juliš bude nejlepší střelec ligy. No, tak vydělává, že no, Lukáš... No, ale chytnul jsem blbej kurz, byl kurz 30, já jsem chytnul 20. No. Tady to spadlo o 10. A Juldu, jo. Takže to jsem chtěl... Zdravotně si vydrží? No tak, to je jediný, jako, čeho se bojím. No. Ale jinak on jako 14-15 gólů dá. Dá, je schopen dát. I v Olomouci, no. To jsem chtěl zmínit, výsledek 3-1 pro Olomouc, ale ještě, protože nás čas trošku tíží, zápas Plzně s Hradcem Králové, Plzeň, která se trápila nejenom v evropských pohárech teď v předkole, ale i v zápase v Teplicích, gólově, 4 útočníky na nule, zranění hráči Havel, Pernica, trenére, je tam na té Plzni vidět trošičku i ta, že vlastně dva roky hráli jiný styl fotbalu. Ty hráči za trenéra Bílka víc defenzivnější než teď třeba za trenéra Koupka. A jak na vás Plzeň působí v téhle sezóně? Nejistě, no, hodně nejistě, ale v té sezóně předtím, když se to vlastně měli náskok obrovský a mohli to zvládnout, přestali dávat góly a ty výkony nebyly úplně až tak, jak byly kritizováni, ale přestali dávat branky, tak tím pádem se na tebe vždycky zaměří všichni, i média, a začnou tě dupat, až byli zadupáni, až tam, kde skončili. No a teďka měli výbornou přípravu, neprohráli jeden zápas a najednou přišla liga a z velkého optimismu, noví majitelé a prezentace, všechno, a vždycky to je o tom fotbale a to se rozhoduje na tom hřišti. No. A najednou zjistili, že máme 4 útočníky a máme jenom 2 obránce. Nevím, tak asi manažerský trošku zlyhání, nevím, viděli, že jsou ty hráči zranění, teď proklamovali, budou hrát mladí hráči i vedení, že jsou zvyklí ty majitele nebo ze Švýcarska, z Rakouska, šanci mladí hráči a podepisují se starší hráči tam, hrajou, tak nevím. A tím je to takový nečitelný pro mě dost. A myslím si, že budou mít problémy i v tom zápase, v tom poháru venku. Koukal jsi na zápas Viktorky Plzeň proti Drtě? Jo, to jsem viděl jsem akorát sestřih. Sestřih, několik šancí Plzeň to doma mohla to utkání zvládnout, ale bylo tam i nebezpečný protiútoky, kdy Drita vlastně tam mohla dát z protiútoku gola. Jak očekáváte, nebo věříte tomu, že ta Plzeň neselže v tom utkání venku v Kosovu? Já nejsem žádný fanoušek Plzně, ale samozřejmě doufám, že to zvládnou a postoupí, ale
Jako jestli nepostoupíš z nějakou dirtu, tak jako co bys chtěl, jako no. Nebo já nevím, jako jsme taky občas, vypadli jsme s Hákenem ve Spartě taky, jako, ale to řadím občas pořád. Čas se to stává, no. Jo, ale pořád řadím Háken, jako vejš, než, já nevím, já jsem v životě ten název neslyšel toho klubu. Já to taky si myslím, ne, že jako fotbal sleduju docela. Jako teď vyhráli švédskou ligu, no. No. A, tak oni jsou na špici, tam v té soutěži, že jo. Mají dobrý tým teď. Kosovský, jako oni jsou nepříjemní, tak Kosovo obecně má dobrý fotbalisty, ale nejsou úplně tak sledovaní a přesně tohle je zavádějící a teď najednou tomu stvu, co hrálo tady proti Slávii, jak se jmenovali? Balkány. Taky, no, Balkány taky bylo nebezpečný protiútoky, taky některý zajímavý hráče. Takže ty, u nich ta motivace, přesně o tom mluvím, ta motivace je obrovská, jako se dostat, prodat se ven a zahrát a pro ně to je obrovský šance. Že jo, to na evropské scéně se ukázat a teďka mají šanci 0-0 a teďka doma to můžou je zvalit. Jako. To ne, že ne. To jsme xrát hráli v Bosně a trvalo to, já nevím, dost dlouho někdy, pokud jsme je nezmáčkli od začátku, aby budeš jenom na něco čekat, tak se dočkáš toho, že dostaneš bombu a jdeš. A bye-bye, ti zamávají pěkně hezky. Bye-bye. Plzeň hrála na dva útočníky, na Choryho a Vidru, který nastoupil v základní sestavě. Matěj, ty jsi měl někdy možnost a čest bránit Tomáše Choryho? Měl. A jaký je to pro obránce zážitek čest, bránit čest. Tomáše Choryho na hřišti? Tak je to nepříjemný, je jako chytrý útočník, ví jak podržet balón, kdy si lehnout správně, má dlouhý nohy, takže umí tam prostě dát si nohu. Když už si člověk myslí, že ten balón má, tak on jí tam jako strčí. Ale asi radši souboje takhle s vysokýma útočníkama, než takhle s menšíma. No. Než nějaký rychlý mrchy, který lítají. No, nějaký malý. Kušej. Takže no, nějaký... Nebo já. Nebo Venda. No a nějaká speciální třeba příprava na Tomáše Choryho, protože se ví o něm, že on je, že se dá rychle a snadno vyprovokovat. A že on se taky nebere servítky, tak měl jsi s ním nějakou takovou depotičku i slovní na hřišti, nebo zatím se to ještě... Jo, tak asi slovní, jo, ale to si nepamatuju takhle, že by, to si myslím, že každý zápas s někým takhle nějaká potička. Takže nic extra prostě, že bys ti to utkvilo v paměti. Ne. Jedna, nic zajímavého. Jedna, ještě Staněk chytil penaltu v závěru, ale Plzeň nakonec stejně inkasoval v 96. minutě. Je to, já nevím, co k tomu říct, tomu zápasu, tak k tomu jedna ztratíte, chytí se penalta, ve Viktor se nevládne, úplná pohoda, jak třeba stají ty krize, nebo nejak si říkat krize, ale i dostat se ven z tohohle. Chci vyhrát zápas. Plzeň taky nečeká, Plzeň, myslím, v dalším kole má Baník, který se potřebuje chytit, tak je bezubej, má jednoho góla, Liberec to porazil. Ty doma ztratili se Slováckem, předou, myslím, že hrajou v Plzni, předou do Plzně. No. Zápas, kdy se můžou chytit proti Baníku, Venco? Jo, tak proč by ne, jako tak podle mě krom Sparty, Slávie, jako se můžeš chytit víceméně jako mezi sebou, se ty body postrácí jako všude, můžeš se chytit na komkoliv, takže i paradoxně i na Spartě, Slávii, když si doma se ti povede s ním hrát nějaký, tak to tě taky může nakopnout, jo, ale jsou to jediný dva zápasy, kdy asi jako když prohraješ, tak se vlastně nic neděje, jinak jako ta liga je tak vyrovnaná, že jako každý s každým se může jak zájemně obrát a někdo se na někom chytnout, takže Plzeň už má ztrátu, no. Už mají jenom bod, mají. Ano, no. Takže oni jak říkám, to se bude odvíjet ten pohár, jak budou hrát a pak následně další zápasy, že něčím se uchlácholuju neustále, jakože jo, že dobrý a šance a zase ty šance, já jsem viděl třeba, tady si máte gólová šance 100% měl Vidra. A potom to je, podle mě i jo. A tu netrefil a pak takový, to jsou jakoby pološance, teď dali gól, najednou ten kluk z Hradce uklouzne, padal jakoby na tvář, takhle měl ruce a Lukáš Hejda to pod ním jako dal do brány, jakoby to víceméně náhodný gól. A to jim a inkasujou pomůže, potom, jako oni inkasujou z jakýkoliv protiútoku. Tam vidět najednou panika, out a panika. No, tak za auto je ten nejjednodušší bránící standardní situace, pokud nehraje stoper rukou, jako ve Zlíně. Ne, tak oni podle mě potřebují taky, aby někdo se útočníku dal góla, aby se jim ustála ta jednička na dalších pár zápasů, protože teď podle mě to budou točit na jednoho, na dva, pořád ty dvojice točit, než teda někdo se chytne a to tomu týmu taky potom pomůže. No. A myslíte, že kdyby Plzeň, nedej bože, nepostoupila přes Dritu v Kosovu,
Takže majitelům novým dojde trpělivost s trenérem Koupkem? Nevím, to je těžko říct. Tak a... Že bylo i takhle jako na začátku sezóny hned odvolej od ty úspěšný těžko přípravy? Říct, jestli, jak já nevím, jestli mají nějaký varianty, už stejně asi před, nebo i trenér Koupek to někde psal, že ví, že je trenér na jednu sezónu, tak jestli oni už mají do budoucna někoho vyhlídlýho, tak jedině, že by to uspíšili nějak. Já jsem očekával, že zkrátka ty kroky povedou nový majitel úplně jiným směrem, ale to mi bylo překvapením, že tam se dostal. No, za mě taky překvapení. Že jsem myslel, že si přivedou nový jakoby všechny, když už se takhle prezentovali, takže nevím. Baník Ostrava, téma, který vy jste měli, Baník jste měli doma v prvním zápase. Pánové, my jsme se o tom, o trenéru Hopalu jsme se bavili minulý týden, to bylo taky tady velký téma, který jsme rozebírali. Překvapil vás Baník v nějakým ne úplně dobrým slova smyslu v tom zápase, že vlastně vy jste vyhráli 3-1, Baník vám dal jednou gola, tam byly nějaký nebo ošemetný situace v tom zápase. Ta krize Baníku nadále pokračuje. Jak vám se hrálo proti Baníku? Když tak nám se hrálo dobře, protože my jsme byli dobře připravení, věděli jsme, kde oni mají slabiny, že budeme hrozit z breaku a vlastně tou rychlostí vepředu, kde jako máme kvalitu a to bylo hned vidět, že vlastně mi přišlo, že vlastně jak jsme přeskočili tu záložní řadu, tak když to tam dostali ty záložníci nebo útočníci, tak těm už pak vycházelo všechno a valilo se to na ně a to se potvrdilo a z toho jsme dávali góly. Trenére, překvapuje vás tendence Baníku, která pokračuje z minulé sezóny, že ta nepohoda v tom týmu je tam znát, mají spoustu nových hráčů. Tak jako to než všechno jakoby se posedá, všechno na mě to je moc a takový jakoby zase nucený, optimistický, jo, a teď nám to půjde jako a teď to a máme to tady a ještě tady toho a ještě do mozaiky nám dopadne jeden a já myslím, že to nefunguje. Teďka doma, že už byli aspoň trošku spokojení s remízou, no, nevím. Neuzdali jim góla teda chudákům tam. On tak byl taky offside, ne? Byl offside, no. Velkej. Utek moc rychle, no. Ten kluk tam je strašně rychlej. Strašně rychlej, no. Moc rychlý hráč. Neklidnej v koncovce, bych řekl, je moc. To je ten z Vansdorfu, že takový rychlý. Ale pak, pak vlastně byla stejná situace, offside to nebyl. A no. Netrefil to. A netrefil bránu, že? To kopnul úplně jako, to si řekneš, to je jako... Měl to na levou, no. Jo, tak rychle moc, no. Jo, levou, jakože tam. No tak v tom je to jak super česká liga tady. Proto, říká se šance, proto já říkám Čechá, takováhle šance neznamená, že to je 100% šance. Jo? Že na hráče jako některých kvalit, někdy když zývá celá brána prázdná, tak a pak to vidíme třeba na mezinárodní úrovni, tam stačí skulinka, že jo, trošku desetinka vteřiny a je gol. Budou se trápit, no. Co? Já bych jim přál, aby se netrápili, protože to je škoda zase diváci. Musíme říct taky volize, že velký zájem, zvyšují se náštěvy, já doufám, že i v Liberci bude chodit víc lidí, než potom jakoby to tam opadá, když tam jdu na fotbal a hlásí 4 tisíce a jestli tam je 15, tak jako se trošku i lže, Boleslavy a v Jablonci úplně, takže... Jablonci tam se lhal. Jako, je to škoda, no, takhle, že a padají hodně bránek, myslím si, že ty fotbaly jsou určitě zajímavý. Na druhou stranu znova budu opakovat to, že vyrovnanost neznamená zvyšování kvality. Ano, znamená to, že kluci si vydělají víc peněz, že udělají víc bodů a mají za prémie, ale kvalitativně je důležité, aby kvalitativně rostli tady hráči, aby měli těžké zápasy a aby rostli. A kluci to poznali venku, když byli, že se dostaneš úplně někam a ví potom, o čem je ten fotbal. Že? Ty poháry, hraješ to proto, aby si hrál ty poháry. A jsem rád, že ta Bohemka hrála, hraje pohár, vyzkoušej si to na vlastní kůži, ty kluci, o čem to je. Že jinak jako, když jenom na to koukáš a někdo ti to povídá, tak jako si řekneš. No. Takže ten Baník, přejím, aby se zvedli, protože v té lize měl svoje místo a tak dále, jako stejně přeji Liberci, aby zase byl nahoře, Boleslav, aby se tady vytvořila konkurenční prostředí větší, než teďka to takhle trošku jde do takový jako... Máš nějaký tápající. No ne ani tápající, ale jako trošku jako pakový pokles, ale celkový takový mírný, takhle ne. A určitě by to prostě no, takovou hezkou křivku tak. Byste udělal. No takový graf hezky takový, no. Že maluju ty grafy. Takový graf byste udělal. Lehkej, lehonkej, ale zase na druhé straně. Malinko zvedající se trošičku. Náštěvnost jde takhle nahoru, branky zase jdou takhle nahoru, takže u nás se to vyvažuje. Vyvažuje se to. Jaký vy máte v Liberci vztah s fanouškama? Tak.
Máme dobrý, ale... Ale je to těžký teďka hodnotit, ale třeba... Bude transparent. Takhle doma. Si pamatuju, když jsem se před pár lety bavil s někým ve městě a říkal mi, že na fotbal už nechodí, že chodil a já se jako ptám proč. A oni mi na to řekli, no, tak já si tady oblíbím jednoho hráče a on po půl roce je pryč. I tady každý půl rok jako nový tým, no tohle jste mi jako říkali. Takže těžký... Těžko říct, ale teď zase, já jsem vždycky říkal, že pro Liberec bude nejlepší posila, když jedno přestupový období se ten kádr udrží, tak teď se to jako povedlo, odešel akorát ten Viktor Olatunji, ale zase za ní přišel ten Kulenovič, který by mohl překvapit, si myslím, a mohl by ho nahradit, takže si myslím, že by to mohlo být dobrý a mohli by zase třeba teďka ty lidi začít chodit i třeba tím, že by se nám začalo nějak víc dařit, tak věřím, že tam ty lidi budou chodit. A cíle v Liberci jsou jaké? Jsou snaha o evropský poháry? Zabojovat? Tak to samozřejmě, že jsou jako vysoké cíle. Já bych chtěl vyhrát každý zápas, ale... nechci říkat, jaký máme cíle, ale... Jsou vysoké prostě. Jsou vysoké a člověk chce vyhrát každý zápas. Ta liga je tak strašně vyrovnaná. To bylo vidět, myslím si, minulou sezónu, že do posledních dvou kol, já nevím, i Liberec mohl být v poslední skupině a pak po dvou zápasech, který zvládnul, tak mohli být ještě o titul. Takže tam to bylo tak strašně vyrovnaný od toho třetího asi do 14. místa to bylo tak strašně vyrovnaný a myslím si, že tenhle rok to může být to stejný. Já jsem stejného názoru, jsem na to zvědavý, jak se to letos vyvrbí na podzim. Doufíme, že... Je to ovlivněno taky určitě evropskýma pohárama, jestli ty týmy, tyhle ty silný trojky se jim podaří naplnit ty cíle, které mají, anebo někdy i prognózy. A bylo by dobře, protože koeficient to potřebuje, ty hráči to potřebují, potřebujeme tady to konkurenční prostředí, a aby se to naučí ty hráči proti silným soupeřům. A to znamená hrát Evropskou ligu, Champions League úplně by bylo nejvíc, co může být v kariéře fotbalisty, když nepominu reprezentační dres oblékat a hrát na mistrovství světa nebo mistrovství Evropy. Takže Champions League, to si myslím, že každý by chtěl si to zahrát a mají, takže ta šance, tak proč se o to nepokusit. A zase na druhou stranu nezatracovat, když to nevíde, tak je potřeba dál dělat, že ten rok bude dost dlouhý, ta sezona bude dlouhá, udržet si výkonnost. No a kdo si udrží, si myslím, nejvýrovnanější výkonnost, nebudou mít ty propady, tak bude na špici, a kdo bude mít propady výkonnostní, výsledkový, tak bude dole, no. A bude bojovat o toho černého Petra. Věřme tomu, že uslyšíme letos i hymnu Ligy mistrů na Letné. Aspoň v tom čtvrtém předkole Ligy mistrů, aby to zaznělo aspoň jednou, aby si to fanouškové zpátky osvěžili. Kolik vlastně bude hrát ta Sparta ještě předtím? Tam má třetí a pak je čtvrtý, že jo? No, tam myslím Galatasaray nebo někdo na jako možnostech. No a tam by měl být novej los, ne? To bude novej los, to změní potom. Může být Slovan Bratislava. Tam může být Slovan Bratislava spoustu. No jako ne, že to je daný, ale že tam jako jsou taky možnosti Slovan. Ale počkej, to Galatasaray měli velký problém, že oni hráli 2-2 v tom. No, třeba to nedají v Turecku. Chtěl bych tam hrát. Jako v Turecku nedají? Ne, venku hráli v Litvě, v nějakým hráli 2-2, prohrávali. Teda no, ale podepsali Icardiho, toho Zahu, z Kriste Pelis a to jako... Mají nabitý slušně. Mají to nabitý slušně. Ale jestli můžou mít zaregistrovaný. Jestli můžou hrát ten další zápas. Uvidíme. To je otázka, uvidíme. Přátelé, my jsme na konci YouTubeové části, teď se vrhneme ještě na Hero, kde probereme ten dnešního hosta, Matěje. Vydáme se do Švédska, do Holandska. A ještě probereme na Hero téma, a to je účast teď trošku do jiného sportu, a to je v tenise, že Česká republika nepovolila start ruským a běloruským tenistům na pražském turnaji. Ale na to navážeme právě do fotbalového, probereme běloruský týmy v evropských pohárech, jestli je správně, že hrajou, jestli účastní evropských pohárů, že Rusko má totální ban, tak jestli by měl být i běloruský týmy taky ban, a jestli by Česká republika měla pouštět ruské a případně bylo ruské hráče, jsme tady ruské hráče dlouho neměli do české fotbalové ligy. Já jsem tak koukal, že žádný ruský hráči tam nejsou nejvyšší fotbalové lize na soupiskách, takže my jsme tady vyčištěný tady ruský hráči, byl ruský hráči tam nejsou. Mobilizace asi, víš? Byla asi mobilizace, to všechno probereme na Hero. Mějte se krásně, ahoj. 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 Celý podcast najdeš na našem Hero, bez reklam a bez cenzury, s možností pokládat otázky našim hostům, o kterých budete vědět dopředu.